Hovoří CML, centrální mozek lidstva. Hovoří CML. Bylo přesně 5. listopadu 1983, 18 hodin a 35 minut. A pokud jste se dívali na první program Československé televize, ozvala se tahle geniální hudba Karla Svobody. Hovoří CML, centrální mozek lidstva. A vítá po 40 letech Emily Fernandez, Káťu Jandovou, přichází Dagmar Patrasová. Další člen expedice Adam 84, Leo Kane, Emil Karaspan, Josef Dvořák. Dámy a pánové, Ali Lábusová, dětská láska Adama Bernaua, Klára Trojanová. CML po 40 letech vítá návštěvníky. V přímém přenosu začíná tobogán, od mikrofonu vás zdraví Aleš Cibulka. Dobré dopoledne. Já mám úplně husí kůži. Předávám mikrofony, návštěvníci jsou tu. Dáda Patrasová, Pepa Dvořák, Klárka Trojanová. Ta první otázka je na snadě. Stalo se něco, co jsem opravdu ještě nezažil. Před budovou na Vinohradské stojí Lada Niva, návštěvnická, o které si to ještě budeme povídat. Tam se zastavují lidi a fotografují. Tady na jevišti je ten úžasný slavný trojúhelník. Budeme žhavit, přátelé, budeme žhavit. Je tady ta úžasná mikina Adam 84. Vy jste slyšeli tuhletu hudbu a je to 40 let. Těch akcí kolem návštěvníků už jste museli absolvovat X. Co teď prožíváte? Vy jste stvořili takovou národní ikonu, že to není možný. Dádo, u tebe ještě dvojnásobně, protože ty máš návštěvníky a do toho si Ksenie. To je prostě jako... To je bilance. Dádo, co se ti vybaví v téhle souvislosti s návštěvníky po těch 40 letech? No mám taky husí kůži, musím říct. A návštěvníci, to byl pro mě, dá se říct, zlomový seriál. A mám je ráda, miluju je, vzpomínám na ně a občas se mi dostanou i do života. Čím se ti dostávají do života? Třeba u těchhletěch akcí, když vás někam pozvou ještě, abyste zavzpomínali? Do normálního života. No ano. Jakože třeba něco dělám někde v kuchyni a najednou ty bláho návštěvníci. Jo? Je to tak? Jakože vaříš nedělní oběd a povedou se ti z amarouny z toho. Dělám ty amarouny, prostě dělám ty amarouny a je to tam. Já se zeptám každého z vás, protože to mě zajímá a nikdy jsem se to nikde nedočetl. Samozřejmě Ota Hoffmann a Jindřich Polák, dva geniální pánové, kteří stojí za tímhle seriálem, ho začali připravovat už v roce 1977. Ze 77. Ten původní scénář je starý jako já, takhle starý. Kdy, Dádo, ty jsi vůbec poprvé zaslechla o tom, že budou návštěvníci, že je budeš točit, někdo ti zavolal, nebo vzpomeneš si na tuhle chvíli, kdy ti vstoupili do života návštěvníci? No, já jsem s panem režisérem Polákem točila Smrt stopařek. To je podobné téma, ano. A právě tam asi pana režiséra napadlo mě obsadit do návštěvníků. To je zajímavý, ale počkej, díky Smrti stopařek, která vlastně vznikla i Arabela, protože ty a Jana Naďová, ty dvě stopařky, které úplně z toho nevyváznou nejlépe, čili to byl osudový film, protože díky němu teda byli návštěvníci i Arabela v tomhle obsazení? Ano, asi tak. Geniální, geniální. Pepa Dvořák, Pepičku, co se vybaví tobě v souvislosti s návštěvníky, když tohle všechno sečtem 40 let je to? Já si vůbec na ten úvod, na ten začátek... Moc nepamatuju teda. Třeba otázku, proč si mě pan Polák vybral, tu neumím odpovědět, ale možná proto, že v té partě byl ještě Jirka Novotný, Dáda, a byli jsme ze Semaforu. Mm-hmm, jasně. Tak to je možný, že ho... Že Jitka se byl, Molavcová. No, Jitka Molavcová. A Jitka Molavcová a Jirka Cízler tam byl.
Tak hrál toho Hostinskýho v tom hotelu, kde jsme bydleli. Tak možná proto, že nás tam zkouknul někde při představení, ale ona to byla vůbec... Já když jsem slyšel tu muziku, to je nádhera. To je taková krása. Já si myslím, že... Pan Svoboda už zajistil tomu nesmrtelnost, protože když uslyšíš tuhle muziku, tak se jí zvědavej, co následuje teda. Vím, že následovat budou návštěvníci, ale je pravda, že ta hudba je tak geniální, že dneska na ní budeme vzpomínat. Během tobogánu teď mě napadá, jak jste řekli ten klíč, že to byl, že vás někdo viděl v semaforu a obsadil vás do návštěvníků. Jediný, kdo byl bez role, byl teda pan Suchý. Teda. Ten se zřejmě nelíbil, pač ten tam byl bez role v návštěvnicích. No, to musí odpovědět Jindra Polák. Klára Trojanová, ne tedy jako návštěvnice, ale Ali Lábusová, tahle ta Ali, dětská láska Adama Bernova. Klárko, kdy vám vstoupili do života návštěvníci a jak vůbec v tom životě těch 40 let jsou? Tak já jsem vyhrála konkurs. Tak... Tam byl konkurs na Ali? No, na ty dětské role určitě. Tak, mm-hmm. Myslím si, že určitě. No, to se tak dělalo. No, takže jsem vyhrála konkurs a takhle mi vstoupil do života. Já jsem už byla trošku zavedená jako dětská herečka, takže pak ty produkce si nás, ty děti jako předávali, jak jsme se hodili typově, ale většinou stejně jsme museli projít nějakým konkurzem. Co nebo kdo se vám vybavuje po těch 40 letech? Protože to obsazení bylo kouzelné, nádherné. Někdo z vašich kolegů, nějaké místo, je nějaká vzpomínka, byť třeba zasutá, úplná drobnost, která vás napadá? Těch vzpomínek je hodně. Jsou to takový detaily, takový fleše. Já jsem to tenkrát jako dítě vnímala asi jinak, než to vnímám teď. Teď to vnímám, že to bylo krásný, ale tenkrát jsem to prožívala ne, úplně hezky, já jsem byla dost jako introvertní dítě a fixovaná hodně na maminku, na rodiče, a takže se mi docela stýskalo při tom natáčení, tak to bylo trošku těžký pro mě, ale teď jsem zrovna Dádě popisovala situaci, ona se mi strašně líbila, já jsem ji úplně obdivovala, já jsem na ní koukala jak na svatý obrázek a ona měla v jedné scéně, nebo možná více, takový kalhoty s laclem na kšandy. A tím, že to byla koprodukce s západním Německem, tak ty kostýmy byly fakt pěkný. Za toho totáče to bylo něco neuvěřitelného. A já jsem strašně potřebovala mít taky takový kalhoty, jako při natáčení. A měla jsem je tam takový, ona měla dlouhý a krátký, a oni mi byly hrozně malinkatý. A ty kostýmerky mi říkaly, Klárko, ty jsou ti malý. A já jsem říkala, nejsou mi malý, tady jsem měla zaražený v tom zadku. A Dáda ještě ty kšandy mimo natáčení si takhle spustila dolů, jo, frajersky. A já jsem říkala, to je krásný. Takže jsem taky měla ty zaříznutý lacláče a ty kšandy takhle dolů. A připadala jsem si hrozně veliká a stejně krásná jako Dáda. Ale my jsme se milovali, jo, musím říct. No a jo. No, já myslím, že dneska si všichni návštěvníky odpoledne pustíme, protože ty zaříznuté obě se těším. Ale... Zásadní otázka, kterou jsem dostal mnohokrát při přípravě toho dnešního toboganu, kde je Adam Bernau? Viktor Král, který v současné době žije na Novém Zélandě, já jsem ho kontaktoval, mailoval jsem, SMSkoval jsem, volal jsem, neozval se. Kdo z vás, Klárko, a já vím, že vy jste to byla, se potkala, Pepa taky, kde je první. Adam já jsem se Bernau? Hlásila. Jasně, samozřejmě, seš dáma, tak máš první slovo. No jistě, tam teď. Dáda ho neviděla od té doby. Čili ne, z ničeho nic. Já jsem ho neviděl, ale z ničeho nic. Čiže se tak vehementně hlásí, zda kdo viděl Adama Bernau, Pepa. Jako navázali jsme spojení, no to jako bych ho viděl. Ty jsi žhavil. Oni ne, no žhavil on. On z ničeho nic najednou zatelefonoval. No. A já jsem Nový Zéland, já jsem říkal, tam nikoho nemám. To si nespomínám, že by... Někdo z rodiny vyrazil na Nový Zéland a on se volhásil a zaspomínal a já zajásal, říkám, protože já měl tu dětskou partu, já to měl strašně rád teda a nad ním jsem se snažil držet ochranou ruku. No a najednou, já jsem ten rozhovor začal protahovat, protože jsem říkal, on mě asi bude zvát na Zéland, tak já pojedu teda. K tomu bohužel nedošlo, ale řekl, že
patrně příští rok přijede sem a ohlásil by se, a takže bychom ho mohli vidět všichni v republice. No tak dej vědět, prosím tě, na žhavdrát a musíme ho vzít sem do rozhlasu, ať ho vidíte samozřejmě. Ano, ale Klarko, rozhlasu si to užijete. No se, ale my už dneska, podívej se, tady je víc kamer než mikrofonů, už taková je doba, rozumíš tomu, my jdeme s dobou jako návštěvníci. Kláro, vy jste ho viděla, kdy jste ho viděla, kde jste ho viděla? Já jsem ho viděla naživo, ale je to asi 15 let, ano. Si myslím. V Horšovském Týně byl takový festival filmu a byla podsta panu Hoffmanovi, takže návštěvníci a Viktor se tam najednou prostě zjevil. To byla jediná akce, kde se objevil. Tam jsem byl taky. No. Já taky. Junior, no. No, tak na té akci byl Adam Bernau, si představte. Tak a já si nepamatuju ani tebe, ani vás, ale pamatuju z Viktora. No, já se obávám, že jste byl každý den. A byla tam ty? Byla. Vidíš, to je seriál. Tady se ty kouzla s tím proměňováním, v tom cestování v čase, to pořád nás provází. Já jsme tam koukám, byli všichni, jak jedna drchlík jsem vyděšenej, tak to je. No. Ale, takže tolik Adam Bernau, ale Pepičko Dádo, kdo se vybaví vám? Z kolegů, z režisérů, autorů? Je někdo takovej, na koho si, nebo na co si vzpomenete? Jako ty Lácváče, to je přesně ta vzpomínka, kterou jsem chtěl slyšet. Dádo, co se vybaví tobě po těch 40 letech? Pro mě je to Jindřich Polák, režisér, se kterým jsem měla tu čest už spolupracovat předtím. A byl to neuvěřitelně nábojový chlap. Jako ten dovedl z tebe vykřesat absolutně všechno. Ne, ale už jenom ta dvojice, Ota Hoffmann, Jindřich Polák, pokud udělali pana Tau, chobotnice z druhého patra, to museli být mozky. Smrt stopařek. Třeba stopařkama, ale víte, co je fascinující? Když jsme jako děti koukali na návštěvníky a tam byla ta pilka dědy Drchlíka, oko jedna, oko dvě, všechny ty věci a říkali jsme, to nikdy v životě nebude, ono to všechno je. To bylo tak vizionářské, ono to všechno je. Už bylo, ano, to je pravda, geniální. Pepičku. No, já jsem se hrozně těšil, jsem se dozvěděl, že budeme tohle dělat na Pepička Bláhu a na pana Brodskýho. To jsem říkal, tak to je senzace, že tyhle ty dva chlapíky, že budu na blízku a že budu s nima točit. A první den na natáčení, točili jsme v Pelřimově, pro mě přijelo auto a oni seděli v autě vzadu a mě strčili dopředu, rozjeli jsme se a já už jsem tu příhodu vyprávil, ale rád vám řeknu, že oni do sebe, ty dva chlapy, ale tak elegantně, ale ryli do sebe takovým způsobem, že já jsem vepředu stichnul. Vůbec jsem se neodvážil to komentovat a oni do sebe ale mydlili celou cestu. A my jsme přijeli do toho Pelřimova a už jsem byl utahanej. No. Já jsem říkal, Ježišmarja, aby někdo nechtěl, abych to dosvědčil, co se tady povídalo. Ty jsou na sebe, ty chlapi, ježiš, jak ty můžou spolu vůbec kamarádi. A přišel produkční a říkal, přivítal mě a říkal, jaká byla cesta. Já jsem říkal, no... Já nevím ani, ale chtěl jsem vám říct, pane produkční, kdyby, protože pro mě bude auto jezdit každý den, kdyby jelo jiný auto, nic se nestane. A on na mě koukal, říkal, stalo se něco? Já jsem říkal, ne, to je dobrý. On říkal, hele, já na vás koukám, něco se přihodilo. Já jsem říkal, tak dobře, já vám to řeknu teda. A v rychlosti jsem to vysypal. A on se rozesmál a říkal, vy jste jim to sežral. A já koukal, to bylo tak věrohodný, ta hádka. Že, a on říkal, moment, a utíkal za ním a říkal, pane Brodský, pane Bláho, on vám to zežral. A oni měli radost a vzniklo kamarádství. Přesně to jsem chtěl slyšet. Návštěvníci po 40 letech. Připravená jsou překvapení, jak vidíte vy tady ve studiu 1, jak tušíte vy u rozhlasových přijímačů, máme tady žhavící trojuhelník, ke kterému vedou drátky, máme tady tajemný stříbrný poklop, pod kterým něco je, ale máme tady i piano. Tu úvodní hudbu už jsme slyšeli, ale když padlo jméno Karla Svobody, tak jsme našli takový zajímavý klíč, že bychom si mohli dneska filmové, seriálové a vůbec slavné melodie Karla Svobody připomenout. K pianu přichází Karel Koldinský, krásné dobré dopoledne. A mikrofonu se
chopí mladý muž, jehož jméno jste možná ještě neslyšeli, ale stoprocentně uslyšíte, protože je považován za fenomenální objev posledních let. Já vám nebudu říkat to množství oktáv, které má v hrdle, protože prostě, hele, já tě nebudu chválit. Prostě zaspívej, ukaž, co umíš, a když to bude dobrý, tak pak můžeš zaspívat ještě jednou. Dobré dopoledne, já jsem pro takovouhle strategii radši. Ano, taky výborně. Takže prosím vás, teď už může jenom příjemně překvapit. Dámy a pánové, Dvojka a Pohoda, to jsou stanice, které posloucháte. Slavíme 40 let od premiéry Návštěvníků. Jsou tady Dáda Patrasová, Klára Trojanová, Pepa Dvořák a u mikrofonu s první melodií, kterou ani nemusím popisovat, Karla Svobody, Martin Růža. Ty ptáčku hnízdo máš, skrýš a zázemí. Vždyť léčky ještě málo znáš, málo zdá se mi. Hej, břízo bílá, skloň se níž, dej ptáčku náruč svou a skrýš. Já pak můžu jít a v duši klid, můžu pak mít. Kde pak ty ptáčku hnízdo má? Kam dnes půjdeš spát, až sníh a mráz dá loukám plášť, sám se začnu bát. Hej, břízo bílá, skloň se níž, dej ptáčku náruč svou a skrýš. Pak ty ptáčku hnízdo máš, kde pak ty ptáčku hnízdo máš, kde pak ty ptáčku hnízdo máš. Dámy a pánové, milí diváci, milí posluchači, v přímém přenosu za klavírního doprovodu Karla Koldinského, pan Martin Růža. Kam bys chodil, pojď si k nám sednout. Martin Růža je tady, Pepíček Dvořák připravuje sesly, Dáda Patrasová, Klára Trojanová jsou tady. Tak podívej se, hele, já jsem vás sledoval, jak se vám to, hele, já myslím, že to nebylo úplně blbý. Co? Já myslím, že tak ještě nám tady dneska zaspíváš. Dámy, co jste tomu říkali? Kláro, já jsem na vás koukal, vás málem ranila mrtvice během toho zpívání. Dobrý? Já? No jistě. No tak, Ježíš, Maria, Tři oříšky pro Popelku, Libuška, Šafránková, pane bože, jako no. To je, a to takový zpěv. Ty jo, já jsem fakt málem omdlela, děkuji. A ještě vypadá jako Karlova manželka Šiška. Nevím, jestli... je, velká podoba teda, musím říct. To teď nevím, jestli je to chvála, ale... Růža vypadá jako Šiška, no ale tak jako je to dobrý. Ale je to krásný, zpíváš nádherně a vypadáš jako první manželka Karla Svobody. Já si myslím, že víc chvály už se dneska nemůžeš jako vůbec ani jako dočkat. Pepíčku, taky spokojen, necháme ho ještě zpívat. Zas někdo lepší než já. No, ne. Tyhle mladý a talentovaný to mě může jako... Budeš se držet zpívání? Nezajímá tě třeba moderování nebo tyhle ty věci jako do budoucna?
musím si do toho... Nebojte, nezajímá mě to. Radši ne. No, to jsem se sklidnil hluboce. Prosím tě, ale prozraď mi, ty jsi ročník 89. 1900. Čili návštěvníci a ta premiéra teď je minuli, ale tvoje generace přece taky musela vyrůstat na návštěvnících. Jaký to pro tebe je tady mít vedle sebe expedici Adam, Ali, byť nemá ty lácláče zařízlé, tak přeci jenom. No, teď, jak se, jestli teda můžu prozradit, jsme se potykali, to nevím, jestli je veřejné, nebo... Já mladým automaticky tykám. No, může to být, ano. Já mladým taky, tak dobře. Děkuji, další bod, ano. No, mě z toho až zamrazilo z té otázky, já jsem to měl strašně rád, jako na mě to působilo a působí do dneška nadčasově a poctivě jako udělaná filmařina. Já jsem chtěl být jako malej spíš filmař vlastně, tak jsem jako se snažil, si myslel, že se to nějak analyzuju nebo tohle a fakt se mi to líbilo, jak to bylo od muziky všechno, vlastně poctivý efekty, žádný počítače vlastně no moc jako ještě ani nemohli, že jo, to. Dneska by to třeba jako obešli, ale tehdy prostě museli. Ne, tenkrát opravdu, ale geniální věci, Theodor Pištěk, kostýmy, pan Švankmajer, ty nádherný triky, ale to mi řekněte schválně, milí návštěvníci, budu vás tak oslovovat, za těch 40 let, nejčastější otázka na všech besedách, nebo když jste někam přišli, nebo když někdo řekl, ty jsi hrál v těch návštěvnících, jak bylo tohle nebo tohle, co tak lidi nejvíc zajímá, Klárko? Je tak jako, že někdo se zeptá na Adama Bernau nebo něco, padají otázky kolem návštěvníků ve vašem případě? Mě se ptají, ty jsi v tom hrála? Říkám, no, já jsem přece byla ta kamarádka velká toho Adama, jako, aha. Já jsem pořád stejná. Jako. Ne, no samozřejmě, tak já, kdyby se točilo pokračování, tak rovnou, kdyby přijel ze Zélandu. Taky jsem si říkal, jako kolikrát, když se tam jako scháněly ty sešity a tak podobně, nechala jste si něco na památku? Třeba kousek sešitu Adama Bernaua, nebo ty kalhoty máte do dneška aspoň? Ne, já nemám vůbec nic. Nic? Ne, vůbec. Nikdo mi nic nenabídnul. No to jsem nemyslel, jsem myslel, že jste si něco tak jako... Na to památku. Jako ukradla jsem toho v životě hodně, ale tenkrát to nenapadlo. Čili tenkrát jste ještě nekradla tolik jako později, čili jste se ještě upejpala. Ano, to je hezký zjištění. Ale byla hloupá. To teď mi to... No, nemám nic. Kus sešitu Adama Bernaua? Nic. Nemám. Škoda. Dádo, na co se nejčastějiš ptají lidi? A v tvém případě teda od koupání s delfínama přes tu scénu, jak stojíš u té skříně, vejde tam datel a ty se chytneš za hlavu a zbytek necháš, že? Na co se ptají tebe nejčastěji lidé? Tak já jsem asi nic neukradla, protože většinou jsem hrála ve svým. Fakt jo? Dělat sláče, ano, byly tvoje? To byly moje. A jsou zjištění po letech... No, vážně. A s tím datlem... A co se ptal? No ten datel, jak je ta scéna, jak on tam vejde? Protože vy, návštěvníci, jste se styděli za holou hlavu, no, že protože jo? My jsme se styděli za tu holou hlavu a my jsme vlastně nosili takzvaně paruky. Mhm, ano. No a tak... Já jsem se ale zase moc tak nestyděla za tu holou hlavu, protože... Bylo to slušivé. No jo. A co to koupání s těma delfínama, to si přece musíš pamatovat. To bylo no to kde? Si, no, tak promiň, já si pamatuju hodně věcí. Jak vzpomínáš na koupání s delfínama? To je taky ikonická scéna přece. Hrozně. Jak to? Protože to bylo o život. Když jsi se tam tak mazlila s něma, no, mockala? No, jako... to jsem hrála. Oni to nebyli hodný zvířátka? Nebyli, měli i zlý oči, protože já jsem byla ten narušitel, který jim vlezl vlastně do jejich světa. Mm-hmm. A najednou z těch hodných očí těch delfínů se staly prostě zlý oči. Nebylo to žádný med. Mm-hmm. No a když se zeptám na nějakou scénu, která tobě utkvěla v paměti, že jste ji natáčeli a byla třeba nějak složitá, slavná byla ta scéna, když se protrhla, když jste vypustili tu hráz, že jo, tekla ta voda na Helenku Ružičkovou, tam málem spadla ta garáž, že jo, to bylo nebezpečné. Je nějaká scéna, která tobě se po těch letech vybaví z jakýhokoliv důvodu? Skoro každá. Fakt? Ne, bylo to úžasné natáčení, bylo to... velice záživný a bylo to pro mě velmi poučný.
Řekni mi ještě, Jindřich Polák, na to jste vzpomínali, Ota Hoffmann jako autor, objevoval se na place, anebo to napsal, předal režisérovi a už nechodil. Viděli jste ho někdy při tom natáčení? Ne, neviděli. Napsal a předal. Fakt ne? Ano, ano. No to je neskutečný. Hele, jako kam, Dáda má na hlavě brejle sluneční, to jsou ty s tou kamerou. Že tam je ta kamera, že ty to vysíláš už do roku 2020 něco, takový přesně tam byly a ty jsi vždycky trošku dala takhle, víš, jako na oči, zaladila ano, si ano, ano. A už si vysílala. Já si myslím, že tenkrát bylo spousta věcí, které se doteď splnily, vyplnily. No. Takže možná, promiňte, jo. Jsou to oni, skoro, budem tvrdit, že jo. Pepičku. Já jenom k tím kostýmům ještě si můžu. Ano, zrovna jsem se na to chtěl zeptat. Ano, ano. Mně se nelíbily, protože no, když byla první zkouška, tak ty kostýmy z budoucna, co jsme měli na sobě, tak jsem byl v kostýmérně a teď to na mě navlíkli jako i ten plášť a teď to mělo límec nějaký z plexiskla. No. A já jsem říkal, to je blbý, to je blbý. A teď nás tam bylo víc a někdo stál proti mně, tak on říkal, to dělal Doda Pištěk a stojí za tebou. Jsem se obrátil, jsem říkal, Ježíš, to je pěkný, ty kostýmy. Jak to člověka napadne, viď, takovej límec. Ale já mám nejmilejší scénu z toho natáčení. No, samozřejmě u filmu, když se točí léto, tak se točí v lednu a v prosinci, jo, a v obráceně. A my jsme měli tu scénu s panem Brodským na té pramičce, ano, kdy se převrhneme točit někde na konci října, nebo během října, a bylo opravdu svinský počasí. A teď nás přivezli k rybníku, všecko je připravené, nebojte se, pánové, jak vyplavete, pokud. Tak hned tady je připravený taxík a odvezou vás a do hotelu a teplá voda, abyste se nenachladili a všecko je připravené. A tak jsme teda v tichu odpádlovali a teď samozřejmě jako jsme říkali, už to stačí, ještě kousek, tím se nám zvětšovala ta dráha ke břehu, no a až se panu režisérovi zdálo, že je to dost daleko, že to už teda opravdu přežijou jenom teda zkušený, teďka, teď by to mohlo stačit a převraťte to, rozhoupejte to a převraťte to, klap a jelo to. Já to jenom dokončím. Já měla zraněnou nohu. No, to nevím. To nevím, protože jsem měl jinou hrůzu a převrátilo se to a začali jsme plavat ke břehu. A to byla taková ta doba, kdy všichni chtěli s panem Brodským si potykat. Jo. Takový velikán a tak byla taková snaha někde třeba nenápadně jako zapomenout, že se vyká a tyknout. Jo. A já potom toužil taky. Ale jenom, že jsem nemohl sehnat v sobě tu kuráž. Jo. A teď jsme plavali vedle sebe v té zimě, zmrzlí a blížili jsme se, a jsme byli v polovičce té dráhy, tak ten pan Brodský se na mě podíval a říká, myslím, pane Dvořáku, že tohle je poslední moment, kdy si můžeme začít tykat. To by udělalo radost. Fascinující chvíle, vždycky si to vybavíme, až se na to budeme dívat, ale když jsme u těch slavných otázek, mně se strašně líbí, že tenkrát jste se domluvili a samozřejmě návštěvníci do našeho života vnesli i, řekl bych, novou hantýrku, slova, která jsme začali užívat, to žhavení, že jo, slavné heslo, hlavně nenápadně, karas, hlavně nenápadně. Humidovat, ano. Mně se strašně líbí, že jste se tenkrát údajně domluvili s autory, že nikdy neprozradíte, co toto humidování je. Každý z nás, já myslím, jak se tak na vás dívám, tuší, nebo sám pro sebe si stanovil, co je humidování. Já jsem dneska dokonce dal na Instagram i takovou prosbu, během dnešního přímého přenosu nehumidovat. Aniž by někdo věděl, co to je, ale mě by se to i dotklo, kdybyste teď... A pokud zrovna humidujete, jako u poslechu, tak teda nevím. Nyní to 40. výročí, taková hezká příležitost, kdybyste to konečně mohli... Dádo, ty to víš, co to je? Jako vy jste si to řekli, že to víš, humidovat, tam to zazní. Ty víš, co je humidovat. Ale neřeknu. Ani teď po těch 40 let. Pepíčku,
Ty jsi takovej sympatický. Ty taky víš, co to je humidovat. Já to nevím, ale řeknu to. Hele, mě s tím otravujou lidi v jednom kuse. To musí být a já chodím do hospody, ano. A ve chvíli, kdy už ty starý, ano. V té hospodě už jsou dostatečně sánkaný, tak přijdou s touhle svou otázkou. Ano. A co je humidovat? Mnohokrát jsem odpověděl, ale nevím. Klárko, vy víte, co to je, nebo to je... Ne, ale já si myslím, že to znamená, když jde člověk kakat. A já? To mě napadlo teďka. Ježiš, to by mě zajímalo, co jsem tím lidem poradil. Pokud by to byla správná odpověď, tak jsem si celý léta myslel něco úplně já špatného. Taky, já taky. A v tom ale případě zase... No, a já jsem si ale teďka pro sebe řekla, že to je prostě tohle. Ano, jste mě šokovala, že ani nevíte, jak prosím vás teď zase jako... Pokud jste vstali, pokud by to byla správná odpověď a potřebovali jste teď po ránu humidovat, můžete i během tobogánu, než byste měli nějakou zácpu nebo něco, ale... To mě úplně vyřadilo z provozu, teda to... Měl jsem několik variant, tato mezi nimi nebyla. U mě doposava taky ne, to mě napadlo opravdu teďka. Musím se pro něco rozhodnout. No jistě, chudák Pepa radí. Mně se líbí, jak jsi řekl, že jsi předsevzal, že nebudeš dneska během vysílání humidovat, jo. Tak no. Já ti jenom řeknu, já nevím, co to je, ale já jsem si myslel, že to je sex. To si myslí asi všichni. Hele, ne, těch nabít, ne, ale tohle to mě úplně... Mně se na tom líbí ta krásná představa, že se to teda asi nikdy nikdo nedozvíme. A v tom je to nádherný, prosím vás, humidujme no. Ve dne v noci. To je krásné. Já jsem si říkal, že to bude nejčastější otázka. Troufnu si říct, že druhá nejčastější byla, co to byly ty amarouny a jak chutnaly. Tahle ta věc, která jste dali tu tabletu, polili ji tou pastou a vznikly díky panu Švankmajerovi za té hudby, ta věc, která se tak jako klepala. Nevypadala vábně. A co to teda bylo a jak to chutnalo? Dádo, jedla si amarouny? No, ochutnala jsem to. No. Bylo to odporný želé. Mm-hmm. Ale to s tím humidováním. Ano. To se nikdy nedovíš. Ne, já teďka jsem zvyklá zcela, jako, ale tak ne, mně se strašně líbí ta představa, že každý má v sobě tu svoji variantu a nikdy kolik se... Kolik let už? Ale... 40 let. No. 40 let. A mě spíš na tom štve, že jako když nevím přesně, co to je, že někdy humiduju a nevím o tom. Jakože... Jo? Mě mrzí to, že jako... Se v určitém věku stává. No, pak třeba v nějakým věku člověk přestane humidovat, já nevím, ale... Ale humiduješ. Humiduju? Mm. Jo? Mm-hmm. Tak to se mi ulevilo. Asi je to kakání, no. Kakání to není. Ne, to... Něco takhle romantického jsem si ani nepředstavoval, že to bude. Pepičku, prosím tě, měl jsi někdy amarouny? Ty jsi tam jet, samozřejmě, ty jsi zlobil a ty jsi tam jet všechny ty lidský nedobroty, no. Ty párky a tohleto všechno, že jo, ano. Ale amarouny jsi měl? U mě měli jistotu, já to zbaštil všecko. I ty amarouny? I ty amarouny. Výborně, to jsem chtěl slyšet, já jsem vám totiž chtěl udělat radost a uvařil jsem vám amarouny. Já jsem pečlivě, opravdu týden zjišťoval. A pak jsem si řekl, už to v životě nebudu jíst. Ne, ne. Tím to teprve začíná, milí posluchači, a vy vidíte, že já tady mám stříbrný podnos a na stříbrném podnosu je to přikryto zatím takovým stříbrným, takový jako kloš se tomu říká, ano, kuchařský. Já jsem zjišťoval dlouho, z čeho ten hnus uvařit, aby se to tak jako pěkně klepalo. Tady jsou žičky, prosím vás, tady můžete ochutnat. A já doufám, že se mi to podařilo. Dámy a pánové, tohleto... Ale to má jinou barvu. Má to jinou, já jsem udělal v téhleté barvě, já nevím, jak bych to popsal. To je dietní, je to kostka 10 na 10 cm, která se velmi nechutně klepe, ale vypadá to jako amaroun. Pepičku, tady je žička. Ne, ty budeš ochutnávat, kdyby si Dádo, prosím tě, po letech ochutnala, jestli jsem to ještě dochutil, protože přece jenom, já jsem to teda ochutnal, ta žička se do toho zabořila, želé se láme, Klárko, nebojte, zůstane na vás, a Dáda Patrasová ochutná... Já jsem to neměla v roli. Ty jsi... Já ti děkuju, takhle jsem se tvářil taky, když jsem to ochutnal. Pepa Dvořák ochutnal, já v první řadě, Jájo, dneska nemusíš vařit, tomu bude blbě ještě večer. Pepičku, tobě to chutná, tobě to zachutnalo. Čo, to je dobrý. Jájo, dám ti recept. Prosím vás, já jsem zjišťoval, co je tak jako ideální. Dádo, jak ti je? Blbě.
klidně to vyplivni. Je to prosím vás, je to prosím vás... Jsem to spolkla. Já nevím, co to bývalo tenkrát. Chceš si před zpěvem taky ochutnat, Martine? Ne, to, by si to byste prvé vypadal jako šiška. Klárka tady záveděla, ta si může dát... Ne, vy se bojíte, že byste začala... se bojí, že by začala humidovat, ale... Pepo, nedojídej to celý. Je to, prosím vás, želatina, která se běžně používá do tlačenek. Jo, čili je to naprosto bez chuti, je to prostě hmota, která se klepe a je hnusná. No, asi je to zdraví na klouby, kosti, že? To víš, že jo, ale no. To se rozhejbeš. Ale kvůli tomu to nebudu jíst. Ne, ale on ti to tady sežere, Pepa, pač ten už je u konce, jako to. A my ti k tomu zaspíváme, teda ne já, ale dáme další píseň a moc se mi líbí, že to je písnička, která... Odložte to, ano. Ale je to krásný. Prosím vás, kdo byste potom měl zájem? Klidně si můžete okusit. Dáda ukazuje, že ne, protože po ochutnání této dobroty je celodenní humidace jistá. Martin Růža teď zaspívá písničku, která je opět také z dílny Karla Svobody. A vlastně, já nevím, jestli si to uvědomíš, ale zpívat jí na tomhle místě je zvláštní, protože Karel Gott, když se rozhodoval, jakou naspívá píseň společně se Symfonickým orchestrem Českého rozhlasu, tak vlastně poslední píseň, kterou kdy v životě naspíval, byla právě tahle píseň a zpíval jí tady. Ve Studiu 1 se to točilo za doprovodu symfoniáku. O to je krásnější, že se sem ta písnička teď vrací. Čili Karel Svoboda, Dádo? On je podobný... Ano. Ano, on je podobný šišce. Manželce, Karel Svoboda. Počkej, až si veme Amaron, to ona bude... Byla model... Ano. Cože byla? Jestli se nemýlím, tak byla modelka jako mladá. Byla modelka? Ano, samozřejmě. To ale to je chvála. To není, to když... Já mám teda velkou šišku, ale to je jenom tahle jako nahoře. Ozvučnice v podstatě, takže... Klářino, zase... vysvětlení humidování a tvoje podoba se šiškou, to bude novinka dnešního tobogánu. To se zapíše do dějin. Takže, dámy a pánové, já mlčím a v tuhle chvíli opět po letech tahle ta nádherná píseň tady ve Studiu S1. Když ti jedenkrát už láska nedá spát, jdi za štěstí. Když se cítíš sám a nevíš kudy kam, jdi za štěstí. I kdybys měl s Bohem dát všemu, co jsi měl dosud rád, překroč vlastní stín a lásky plný klín, jdi za štěstím. Běž dál, zbavený všech pout, tvá louč nemá pohasnout. Běž dál, jako řeky pro vždyť ráj a štístko jsou tak blízko. Když ti jedenkrát už láska nedá spát, jdi za štěstím. Včerejšku se zbav a chorý, i když zdrav, jdi za štěstím. Kdybys neměl z čeho žít, i kdyby poslepu směl jít, vykroč ze svých bran a láskou jenom hnám, jdi za štěstím. Běž dál, zbavený všech pout, tvá louč nemá pohasnout. Běž dál jako řeky prout, vždyť ráj a štístko jsou tak blízko. V tváři pláči smích, jak jeden z posledních, jdi za štěstím. I kdyby tvůj cíl jen krůček vzdálen byl,
jdi za štěstí. I kdybys byl málem star a před sebou jen kroků pár, uzlík stejně spál a za láskou běžte dál, jděte za štěstím. Uzlík stejně zbál a za láskou běž dál, jdi za štěstí. Děkujeme. Milí posluchači, milí diváci, obě Martin Růža a já jsem šťastný, že přijal pozvání sem do našeho dnešního toboganu u piana Karel Koldinský. Vzpomínáme tady na návštěvníky ve tvých písničkách na fenomenální hudbu Karla Svobody. Jsou tady Dagmar Patrasová, Klára Trojanová, Josef Dvořák a vy vidíte, že je tady ještě jedno místo volné a před námi stále ten trojúhelník, který zatím nežhaví. Dámy a pánové, přichází pan Zdeněk Ťápal. Krásné dobré dopoledne. Zdeňku, vítejte tady u nás v toboganu. Krásné dobré dopoledne. Samozřejmě ve stylovém tričku Adam 84. Posaďte se u nás. Tady je mikrofon u Klárky. Tak, prozraďte nám o sobě něco. Já totiž jako mě to pořád vrtá hlavu, protože prosím vás, pokud má někdo doma auto, ve kterém jezdili návštěvníci, ta Lada, ve které vy jste opravdu cestovali a krtkovali, pak přijde, má na sobě tričko Adam 84, přijde s trojúhelníkem, který i hovoří, on za chvíli bude mluvit, tak nemůže být úplně normální. Nemůže. Nezlobte se na mě, to běžně lidi nedělají. Jako jo, že by jezdili tou Ladou, v který byli návštěvníci a chodili takhle po světě. Co nám o sobě prozradíte? Nevím. Ne. Začneme od začátku. Návštěvníci pro vás tedy jako znamenali hodně jako seriál, tam bych někde začal, ano? Jo, souhlasím, protože když byla vlastně premiéra, tak mě bylo 5 let a v té době si toho moc nepamatuju. Takže ano. Já jsem to registroval až někdy v 86.7. roce. Mm-hmm. No a představ se si malej kluk, který... Jako kdo nechce mít auto, který mění barvu, značku, cestuje časem, krtkuje, řídí samo, že jo? Ale všichni jsme to auto chtěli mít, ale mezi náma je ten rozdíl, že vy ho máte. No, já jsem si řekl, že prostě, samozřejmě až v dospělosti, že bych si teda ten sen chtěl splnit, no. Tak jsem začal pro to něco dělat a vždycky jsem narazil na správní lidi, kteří mě podpořili, pomohli a výsledek vidíte před budovou rozhlasu. To auto tam stojí, má dokonce na střeše i ty zeměměřické všechny věci. Jako, jak se tohleto, jak jste to dal dohromady, jako to auto? Vy jste říkal, že pro kola jste byli jinde než pro střechu, čili je sestavený, co to je za auto teda? Tak přímo tohle auto není to ten originál. Tohle auto je přivezený z Ruska. Jo, přivezli mi ho z Ruska v roce 2020. Ano. A bylo zelený. A jelikož už když ho přivezli, tak já už jsem byl tak natěšený, že to prostě předělám. A zjistil jsem od lakýrníků, že prostě přelakování, protože bylo zelený, bude trvat hrozně dlouho, tak jsem oslovil kamaráda, který dělá polepy. Takže to bylo za týden hotový. Jo. A já jsem mohl konečně jezdit návštěvnickým autem, jako. Kdo ale z vás ho má, že jo? To je jednodušší, to dělali tak, Pepa vždycky řekl, jenom barvíme, že jo? A když jste utíkali nějakým SMBákům, tak jenom se to obarvilo, to jste dělal zbytečně složitě. No, on mi nabízel, že mi to polepí i jinou barvou, ale vždycky to bude trvat týden, takže my pracujeme na tom zrychlení, jako. Jo, to je pravda. A tím autem teď teda jako jezdíte, nebo objíždíte nejrůznější srazy, protože třeba Comic-Con, což je setkání milovníků z sci-fi, tam to vaše auto bylo, ale na té ulici se strhlo něco neskutečného. Ty lidi chodí kolem toho, hladí si ho, fotí si ho. To je prostě něco úžasného, kolik radosti vy přivážíte. Souhlasím, protože kdykoliv se kdekoliv objevím, tak lidi se ptají, chtějí si ho fotit, někdy i sednou dovnitř, tak když tam jsem u toho, tak klidně. Jo, a vzpomínaj na to, hrozně na to vzpomínaj a samozřejmě všichni se ptají, je to ono, to auto? Ano. A bohužel teda není, já jsem ho zjišťoval a nevím, kam zmizely ty originály.
No tak to prostě odkrtkovalo někam prostě pryč, jako jo. Ale já když jsem se na to auto koukal, teď se ptám Pepičku, tebe Dádo, mě nenapadlo, jak je vlastně malý. Jak jste se to je dvoudveřák jenom teda tato Lada. Ano, je to velice malé. Jak jste se tam vešli všichni čtyři, když jste jako jeli ještě ty s těma buřtama všema jako... Nás to v té době vůbec netrápilo. Ne. Nám to připadalo normální. Vešli... Nám se to zdálo, že tam máme dost místa. Mhm. No tak to vidíte, prostě se tam jsme vešli. Byli vycvičený filmařema, ale chtěla bych se zeptat, myslíte si, že tam ještě všechno je? Doufám. Aby jsme nelákali na to, že se půjdeme fotit, no ale tak si necháte přivízt jiný. Ale jaký to je teďka, vy milovník seriálu, který sestavil to auto a máte vedle sebe Ali, máte vedle sebe tady Emiliu Fernandez, Leokej, na to musí být něco úžasného, ne? Ano, já když jsem byl tam vzadu a každý tady z těch účinkujících přišel, tak jsem vždycky koukal s otevřenou pusou trošku na ně, protože jsem se s nima nikdy nesetkal. A to je zase další jakoby krok toho, co jsem si přál. No tak teď se můžete na cokoliv, podívejte se na cokoliv zeptat. Podívejte, návštěvníci jsou tady, to je něco, teď, co by vás zajímalo. Teď zrovna nevím. Jo, měl bych jednu otázku, už se to tady probíralo, ale... Prosím vás, humidaci už nechte, to už jsme jako... A mě se na to ptají taky, jako jo, prostě, jestli jsem to zjistil. A, takže jako chápu, že to neřeknou a musíme počkat, no, jestli se to rozvíjí. Ale máte svoji verzi, co je humidování? Ne. Ne, ne. Radši ne. Ne, ne. Tak byly tady různá odvážná tvrzení, že, Kláro, ale na co jste se chtěl zeptat? Já už nevím. Ale můžu vám říct, že v tom seriálu... On se tak zamilovaně kouká, to oni jsou tady opravdu živí. Podívejte se, to je úplně fascinující. No, prostě. No právě. Ale v tom seriálu totiž tam... Ještě živí. Tam říkal pan Dvořák, ano. Že když vlastně se vrátili do budoucnosti, že pak budou u předsedy humidovat. No. Takže, a teďko, takže to musí být něco jako společného, že jo? Tak teďko nevím, jestli teda to nemusí... Třeba... Sauna. Že já nebyl sticha. Nebo... Jako společ... No tím padá verze Kláry, ale zase... Já teda, pardon, že to vstupuju... Ale... Společný záchodky. Jo. Ale to, co si celý leta myslím, já se dá dělat i ve více lidech. Mně napadá varianta. Ježiši Kriste. Zní to, já teda doufám, že už teď to není ve vysílání. Ne, ježiš. Šišku, zní mi něco to jako napadlo. Něco spojeného se zahrádkářstvím nebo zemědělstvím. Zahrádka. A jelikož human je člověk, tak to zní trošku jako třeba, jak to jsou mimozemšťani, hnojení, třeba hnojení lidskými ostatky, mě napadlo. Hnojení lidskými ostatky? V podstatě to navazuje lehce. Ale vy jste nemluvila o ostatcích vůbec. Já mám jako nejrůznější romantický představy, ale hnojení lidskými ostatky je něco, co... To se přizná... Dádo, že to není ono. Není to ono. Že ne, že... Je pravda, že paní Dagmar říkala, že to děláš ty, tak to asi neděláš. Ale když říkala, no jistě, Dáda, že já humiduju, já jsem ostatkama nehnojil v životě lidské masa. To se omlouvám, dobře, tak to nesedět. Ježiš. Ty máš představu, že u nás na vesnici vemu nějakou bábu a hodím ji na kompost, prosím, tak to... Zůstaňme u mý verze. Ne, to je... Prosím vás, tady Zdeněk je celé rozrušen, ten úplně, to je ťápal, teď jste ťápnul úplně vedle, ale my tady máme ten trojúhelník, který tedy umí žhavit a umí i mluvit. Já jsem navnadil naše posluchače i diváky a posluchače, protože on mluví. Můžem to ukázat? Určitě, já ještě jenom k tomu řeknu, jo. Já jsem scháněl, jestli by mi ho někdo vyrobil blikající. A našel jsem kamaráda, který prostě rozumí elektronice a vyrobil mi blikající. Ano. Já jsem byl šťastný, jo. Ale pak jsem potkal dalšího člověka, který umí s elektronikou ještě víc a když jsem mu ukázal, jak bliká, tak on řekl, to je naprd, my ho rozmluvíme. A skutečně... dokázal ho rozmluvit. Je, počkejte, čili vy tady máte nějakou zástečku toho, jako pustíte? Pojďte, ano, pojďte ano, klidně, ano. Ať je to v přímém přenosu. Pepičku, a ty jsi říkal, že žhavíme vždycky. Jo, žhavíme, umíš to ještě. Tak prosím vás taková, vy tady máte někdy zástečku? Hlas, řekni to ty. No, tak Pepičku, prosím tě, žhavíme, řekni, jo, tak. Řekni, žhavíme, milý posluchač. Hele, už mluví. Centrální mozek lidstva. Nebezpečí. V hvězdném prostoru AL-36 propočten neznámý objekt směřující k Zemi. Kontrola nutná. Vyřadit běžné programy. Já víme. Víme. A
Pepa to řekl ze záznamu. Dáme a pánové, potlesk pro trojúhelník Zdeňka Ťápala. To je... To jsou splněný dětský sny. Ale víš, co je hezký? Ano. Že země, jak jsme hráli, byla ano. v ohrožení tenkrát. Jo. Mola je v ohrožení v jednom kuse. Pod furt byl jasný. Já jsem ho vypnul. A tenkrát zachraňoval zemi centrální mozek lidstva. No, nejchytřejší, všechny vědomosti, které měla země k dispozici, mm-hmm. on měl. A na základě jich jsme se pokoušeli zachránit lidstvo. Jo. A kdo vyhrál? Mm. Starý děda, který uříznul klínek a podložil ten centrální mozek ano. a ten mozek začal pracovat normálně. Člověče, nám chybí ten klínek. A ten děda drchlík, ten by se teď velmi hodil. Ten by se velmi hodil. Dámy a pánové, o návštěvnicích by se dalo ještě dál povídat. Dáda se hlásí. Ne, já jenom bych chtěla říct, že nicméně se ode mě nikdo nedozví, co je to humidovat. Ano, neptejte se už potom a není to hnojení lidskými ostatky, jak jste si všichni jistě mysleli, že? Mimochodem, jak jsou tam ty letopočty v té historii, co se kdy stalo, já jsem s hrůzou zjistil, tam bylo takový to, co se kdy, jako potom v naší budoucnosti, on se blíží ten rok, kdy Světová rada zrušila pivo. Já jsem si dopočet, že už se toho nedožil, to je nějakých 2000 něco, no, jako ono už to je zanedlouho, jo, prakticky, takže prosím vás, jako to jenom, že se to blíží z těch návštěvníků. To se nestane. No. Milí posluchači, budeme se pomalu loučit, ale vrátíme se zpátky o 14 dní, kdy jsme vysílali z vinárny obecního domu a já jsem se vás ptal, kdo psal tu první píseň na místě, kde kdysi vystupovala Červená sedma. Jiří Červený a Eduard Bas. To byla správná odpověď. Jako 33. odpověděl Jan Šebek z Prahy 11 a získává knihu Koho mi nadělil tobogán, která vyšla ke 33 letům našeho pořadu. Na příští rok získává, pokud je to milovník pamětnických filmů, nástěnný kalendář pro pamětníky, stolní kalendář pro pamětníky a také roční předplatné cibulkových křížovek pro pamětníky, my tomu říkáme plná taška Aleška. Takže to vyhrává on, ale máme tady novou soutěžní otázku. Za týden správná odpověď a já se vás ptám, pište na tobogan@rozhlas.cz. Celý ten příběh se vlastně filmařsky odhrával v jednom slavném českém městě, ze kterého jsme nedávno vysílali, přímo z toho místa, kde byly ty kolotoče. Které bylo to slavné město, kde se ubytovali návštěvníci a kde se to celé odehrálo? Já vím, že se hlásíte a neříkej, tak já vám mám kalendář a nemusíte to říct. Ne, nechajte si to pro se Klárka ví. Dobrý, byste to nevěděla, když tam jste chodila s tím Adamem. Tak, to je moje soutěžní otázka. No a za týden bude tobogán patřit Vlastovi Horvátovi, který přijde samozřejmě i se svojí dcerkou Lindou. Přijde s ním třeba Michal Horáček, který ho vlastně objevil tenkrát v Superstar. No a Vlasta měl šanci si pozvat kohokoliv ze svých kamarádů, přátel. Představte si, Peter Freestone, což byl manažer Freddie Mercuryho, no manažer možná, že? To je jedno, ale dorazí, bude tady a to bude sestava tady u nás příští týden v Toboganu. No a my se rozloučíme písničkou a já teda teď udělám takovou podpásovku, jo, protože říkali všichni, že budeš zpívat ty, že Martin je tak jako fenomenální, co kdyby jsme uhnuli z toho Karla Svobody. Já vím, že máš tu písničku na repertoáru. Včera by oslavil své 95. narozeniny Ennio Morricone, který napsal tu úžasnou písničku Tenkrát na západě, což je písnička, na který si vylámal zuby kromě Věry Špinarový každej. To se mrcha, co? Já vím, že ji máš na repertoáru takhle krátce předpolednem v přímém rozhlasovém přenosu. Jo? Troufneš si? No, teď v tomhletom úvodu teda nevím, co mám dělat. No zaspívat. Dámy a pánové, dnes se s vámi z Toboganu loučí a zvu vás všechny na Vinohradskou 12 pomazlit se s tím automobilem. Samozřejmě budeme tam humidovat, nebudeme. Humidovat nebudeme výjimečně, pač je tam zima, to se nedá. Loučí se s vámi Dagmar Patrasová. Jsem rád, že dorazila Klára Trojanová, Pepa Dvořák. Zdeněk Ťápal, velmi děkuji za to, že přivezl automobil u pijána Karel Koldinský a se závěrečnou písní je tady Martin Růža, od mikrofonu se loučí a za týden naslyšenou se těší Aleš Cibulka. Mějte se, no a teď jednoho dne se vrátíš. Den se v růži skryl a z růže vůně bral. Tím jsem dlouho žil,
a kráse přísahá. Mám už tváři sníh, to léta můžou být. S prázdnem slůvek tvých si sotva v písních znít. To víš, že zůstanu jak louka. Zázraků mou písní zníš dál. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.